2. dubna u 14. Tatra Smíchov v Petrovice. And that's why the reason is to not be Alexi! Alex! Alexi! Co? Chceš dělat čárovýho? Ne, díky. Nechcete někdo dělat čárovýho? If the ball goes out, já to neslyším. Kristiáne, ty buď to budeš na mináře, nebo budeš na třetí. Máme na pěku na pěku.
voda tu určitě, voda tam bude. Jo, teď se na ní podíváme. No, ale na radě. Dále.
Ahoj, vy už jste tady, vy jste přijeli. Jo. Thank you.
To už se nevidí. Ha ha ha!
I'm scared of you.
But you know, that means it's working, it's going up, it's moving. Konec prvního poločasu.